Během Vánoc Hollywood spí, takže na novinky skoupí, přesto jsme pro vás připravili pravidelné film news. Jako první zmiňme remake snímku Přes palubu. Možná si vzpomínáte na tu tu klasickou komedii z 80. let, ve které si Goldie Hawn zahrála s bohatlickou namyšlenou paničku, která ale ztratí paměť a Kurt Russell jí přesvědčí, že je to hodná mamina z domácnosti z takové, řekněme, obyčejné až chudší čtvrti. Tenkrát to fungovalo díky chemii mezi těma dvěma hlavními představiteli. Tentokrát se ty role prohodí tu obyčejnou ženskou z domácnosti bude hrát Anna Ferris a toho z bohatlického milionáře si zahraje eh, jedna mexická filmová hvězda, která tady u nás není příliš populární. Trailer na tenhle ten film najdete u nás na webu a vypadá to zatraceně průměrně. Po tom, co Disney koupil Studio Fox, bude mít Marvel postav až až. Přesto ale pořád taky plánuje, co udělá s těmi svými stávajícími postavami. Eh, jednou z variant pořád zůstává týmovka s ženskými hrdinkami. Eh, herečky, které Marvel má k dispozici, jako jsou Karen Gillen nebo Scarlett Johansson, o tom v rozhovorech pořád mluví, pořád se o tomhle tématu zmiňují. A tak se třeba jednoho krásného dne opravdu dočkáme. Opět můžete zabrousit k nám na web, kde najdete jednu dámskou společnou fotku, eh, takže si můžete udělat obrázek, jak by to potom ve filmu vlastně mohlo vypadat. Snímek Meg, neboli Megalodon, už celou řadu let. Vychází to z knižního thrilleru, ve kterém se tento pravěký, obrovský žralok opět objeví na světě mezi živými zvířaty a dělá neblechu kdesi v tichém oceánu. Naštěstí v té filmové podobě se mu postaví Jason Statham, takže by tam mohla být nějaká ta šance na úspěch. Statham si v tom filmu zahrál statečného bývalého námořního kapitána a zkušeného Píče, který by měl zachránit tým vědců, který je vlastně uvězněný tímto obřím žralokem v, v hlubinné podmořské stanici. Aktuálně se objevila na internetu první fotka s Jasonem Stadhamem a tím obrovským žralokem, takže opět můžu zopakovat to samé. Skočte si k nám na web, tu fotku tam najdete. Už jsme si zvykli, že v každém dalším filmu nás Iron Man překvapí nějakým dalším novým brněním. Jednou to bylo brnění v kufříku, potom to bylo takové to obrovské brnění, s jehož pomocí jde bojovat i se samotným Hulkem. A další nové překvapení samozřejmě čekáme i v Avengers Infinity War. Žádné konkrétní podrobnosti prozatím nemáme, ale podle různých artworků, fotek z natáčení a tak dále, zkušení čtenáři komiksů odhadují, že bychom mohli vidět brnění, které připomíná takzvané Model Prime. To je úplně jedno z nejnovějších komiksových brnění, které Iron Man používá. Má k dispozici různé výsuvné meče, různé výsuvné kanóny. Je neskutečně odolné, takže si ho pomocí jde bojovat i proti bytostem s kosmickými silami, což rozhodně záporák Thanos v Avengers Infinity War bude. A taky má to brnění na zádech taková nějaká jakási křidelka nebo snad přídavné trysky, což je zřejmě něco, co by mohlo Tonymu Starkovi pomoci vyletět až kamsi do vesmíru, což by opět mohlo být něco, co samozřejmě s tím příštím filmem bude naprosto těsně spojené a svázané, takže budeme zvědavě vyhlížet, co všechno vlastně to příští brnění bude umět, vypadá opravdu nebezpečně. Naše film News pravidelně končíme tím, co můžete v daný týden vidět v kinech. E, tenhle týden to zas tak žavé není o filmech, jako je třeba e, Největší showman, už jsme se bavili v minulosti. A tak tou největší, řekněme, kinosprávou tohoto týdne e, je informace o tom, že Hollywoodu opět unikly na internet e, screenery očekávaných Oscarových velkofilmů. E, samozřejmě to obrovské překvapení, v úvozovkách obrovské překvapení protože to samé se děje každý rok. E, hollywoodská studia každý rok e, v závěru e, posílají jak e, novinářům, tak hodnotitelům Oscarů, Zlatých globů a dalších cen takzvané screenery, čili ukázková DVDčka, na kterých jsou ty filmy, e, které mají soutěžit nebo soupeřit o ty největší filmová ocenění. No a těch screenerů se po každé rozešle tak strašně neskutečné, neuvěřitelné množství, že nakonec po každé vždycky nějaký uteče, ať už se to hlídá jakýmkoliv způsobem. Tyhle ty nelegální kopie potom končí na internetu a Hollywood se strašně, strašně diví, jak je to možné, že se to opět stalo. Uh, informovali o tom zahraniční weby, jako jsou Variety nebo Hollywood Reporter, Pravidelní piráti mezi našimi diváky už nejspíš pravděpodobně dávno vědí, jaké filmy na internet utekly. Pokud jste zapálení filmoví fanoušci a vaše e, morálka je, řekněme, pochybného charakteru, tak si nejspíš sami dohledáte, co na internet vlastně uteklo nebo neuteklo. Samozřejmě to bude jenom ze studijních důvodů a nic si stahovat nebudete, to je jasné. To je od nás aktuálních film news všechno. Pokud pořád ještě nemáte dost, tak zavítejte na CZ, kde na vás čekají další novinky, recenze a tematické články. Pokud vám naopak stačí tato krátká zhuštěná verze, tak se tady na kanále sejdeme opět za týden, kdy pro vás budeme mít připravené další film news. Teď už se opravdu loučím, mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás a zůstaňte napříjmu, protože už teď se na vás valí další video. Ahoj!